Já vás vítám v Centru architektury a městského plánování, vítám vás v sedmé sezóně. Jsem moc rád, že je vás tady tolik. Mám pocit, že začíná semestr, je to první přednáška matematického semináře, dokud všichni nezjistí, o co vlastně půjde. Vítám vás na Velkých změnách Prahy, seriálu, který už několik sezon pokračuje. Je to tradiční tradiční pořád náměstků pro dopravu a rozvoj, který představuje to, co se v Praze změní, to, co se v Praze mění a věnujeme se tam i vývoji těch jednotlivých projektů. My jsme od začátku kempu představili v téhle sérii mnoho projektů. Některé ty nejvýznamnější, které třeba sledujete bedlivě, protože se vás dotýkají. Většinou to byly stavby městských okruhů, tramvajové trati, železniční doprava, metro a tak dále. Všechny ty takové, jak se říká, tvrdé věci. To, co se, to, co se bude stavět bagrem a to, co se kope do země a tak dále. Ale samozřejmě město není jenom o tom. Město je někdy o číslech, o těch měkkých opatřeních, o tom, jak se budeme, jak se budeme zabývat vývojem toho, co už třeba stojí, jak to budeme spravovat a tak dále. Uh... Akce v kempu, pokud se tady dneska poprvé a hlavně tyhle akce jsou přenášeny živě, můžete je sledovat online, takže je potom najdete i ze záznamu. A taky jsou tlumočeny. To znamená, že pokud jste třeba nedoslýchaví a podobně, tak je vám k dispozici potom tlumočení do českého znakového jazyka. Dneska zkoušíme tedy i strojový přepis, takže doufám, že nám budete hezky rozumět, ať už využíváte jakýkoliv způsob komunikace. Dnes se budeme bavit na téma 15-minutového města. My jsme tady to mě, téma už jednou měli, myslím, že rok a půl zpátky, nebo dva roky. Tu s námi byl Carlos Moreno, urbanista uznávaný, který se zabývá tímto tématem v Paříži a vlastně vymyslel ten koncept, nebo hlavně propaguje silně. je to koncept, který je poměrně nevinný, nevinný urbanistický koncept, ale podařilo se mu proniknout i mezi tvůrce konspiračních teorií, takže třeba v Oxfordu zbudil skutečně velké emoce a skutečně jste mohli vidět na ulicích lidi protestovat proti 15-minutovému městu, které dokázal někdo přetvořit v koncept tyranie a útlaku lidí. Takže my si dneska připomeneme, že to tak úplně není. Já tady vítám náměstka Zdeňka Hřiba, který má na starosti no v gesci dopravu a taky tady vítám Petra Hlaváčka, náměstka primátora pro rozvoj. Pánové, vítám vás tady v sedmé sezóně, předám vám mikrofony a poprosím vás o nějaké úvodní slovo k tomu, co nás dnes čeká. Samozřejmě uvítám, pokud představíte i sérii a to, co tady chystáte během sezóny říkat. Jo, tak já teda začnu. Dobrý den, já vás tady vítám všechny opět na velkých změnách Prahy. Dneska si budeme povídat něco o tom městě krátkých vzdáleností, respektive 15 minutovém nebo 20 minutovém městě podle toho, jak to kdo vnímá. Tak, já budu potřebovat tohle asi, to funguje. Funguje, výborně. Tak to 15-minutové město, je tady už bylo nějakým způsobem naznačeno, o co teda jde, navíc to není teda poprvé, co to tady zmiňujeme, ale jenom připomenu, že Wikipedie to vidí takhle, že je to tedy záležitost, kdy se většina těch denních potřeb jako práce nákup, vzdělávání, zdravotní péče a rekreace je snadno dosažitelná chůzí nebo jízdou. A my se dneska budeme teda bavit především o třech oblastech, to znamená o tom, já jsem si všimnul, takže Petře, jestli se toho můžeš ujmout, <laughs> moje slajdy jsou tady. Já to proběhnu rychle, protože dneska hlavní hvězdou programu je Zdeňka Havlová, která sedí tady skromně, a my jsme jenom takový političtí průvodci, kteří řeknou takový politický screenshot a hlavní obsah, bude říkat Zdenka. Jsem moc rád, že jsem jako její pedagog se dožil toho, že takhle významně pracuje na IPRU. A tak to proběhneme, to, co chceme sdělit, protože ono se zdá, že ta naše práce je trošku jako marná ale zkusíme vás přesvědčit, že to tak úplně není, že je nakonec strašně důležitý přiložit ruku k dílu pro to, aby se vlastně ty věci, které se udělají v té odborné rovině, skutečně jako implementovaly. Tak já bych chtěl říct, jaký to má vztah k územnímu plánu a říct několik k tomu vtipů. Zdeněk by potom hovořil o opatření pro pěší dopravu a Zdeňka o té analýze veřejné vybavenosti. Já zatím sednu, ne? Jo, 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 anebo to plňuj, doplňuj mě, já taky ti tam byl skákat. Můžu ze sedě. Jo, a v, v, tak to plánování buď vlastně je příčinou toho města nekrátkých vzdáleností, anebo e, může být řešením. Není to všeho spásný, ale má to nějaký konsekvence. Tohle jsem jenom cítil určitou povinnost vysvětlit. On, Pavel Hnělička, to hodně používal a vysvětloval, když se dělali pražské stavební předpisy. Ty, ten odraz v tom myšlenkovém světě, který vlastně hledá ty matrixy, jako třeba plánování nebo rozvoje, tak ty vycházejí vždycky z nějaký reality. A je potřeba si uvědomit, že to město 19. století bylo prostě špinavé a že ten vlastně jeden z konceptů, který tady ukazujeme na plánu z roku 24, bylo jakési krásné město, ale ten, který vlastně, tohle kromě toho, že to je hrozně hezký, tak to samozřejmě v tom městě působilo spoustu starostí. Ten koncept, který vlastně zvítězil, tak byla vlastně ta takzvaná Atenská charta, která má spoustu pozitivních a zajímavých věcí, ale skutečně v tom plánování dělí město na bydlení, práci a rekreaci. Já jsem tady vytáhl s kolegou Zdeňkem Ivana Leonidova, který vlastně udělal vlastně plán takového kontinuálního města. Přišlo nám to zajímavé za dvou důvodů, který chci zmínit. Za první jeden, že určité takové vlastně lineární město se dneska vlastně realizuje na arabském poloostrově, tak je to zajímavá konsekvence. A potom jsem chtěl v rámci těch událostí, které dneska prožíváme, říct, že na přelomu 19. a 20. století nebylo, nebyl jiný prostor tak jako strašně inspirativní, jako vlastně to pomezí mezi v, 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 v pomezí té východní Evropy. Jo. Lidi jako Melnikov, Bábel, Malevič, Lisický, a mohl bych tady skutečně mluvit ještě 10 minut, skutečně velikáni architektury, poezie, malířství, a, a, byly byli prostě hrozně inspirativní a je potřeba to mít na paměti, že to, ten zmar, který tam dlouhodobě probíhá, není o tom, že ti lidé jsou tam nějaký horší, tak jsem to jenom chtěl zmínit. Petře, ještě než pokročíš, dám, mám na tebe jednu otázku. Myslíš, že nějaká souvislost v tom, že s chodou okolností obě dvě ty lineární města, které si tady zmínil, byly uvažovány nebo postaveny v diktaturách? Takhle já bych, to, to je na dlouhý, to uděláme samostatný pořád, v náměstci a diktatura. A, a, Právě jsem chtěl říct, že to intelektuální prostředí bylo strašně široký a že se dotýkalo těch, jako ty diktatury, ale nebylo úplně v jejich, jejím obsahem. Jo. Většina těch tvůrců skončila buď ve migraci, v lepším případě, nebo v koncentráku, jako v horším případě. Čili Linární město toho Leonidova skutečně bylo o tom, že běží ta rekreace, ta doprava, práce a bydlení jako paralelně. A v, v, vlastně, kdybychom to študovali trošku víc, tak bychom zjistili, že v určitých fragmentech se to eh, někde zrealizovalo. A... Chtěl jsem říct třeba ve Zlíně, ale možná to nechme na jindy. Zde nějak naznačuje, že půlka mé rodiny je ze Zlína no není vlada na kráse s tím rozdílem, že já jsem se nenarodil ve Zlíně, ale v Kotvaldově. Čili jenom v to funkční zónování, který je genetickým kódem vlastně většiny těch starších územních plánů, neprospívá tomu městu krátkých vzdáleností. Ale to město krátkých vzdáleností je, a říkal jsem to vlastně, i když jsme tady Karlo Semonen, který ho mám moc rád, a jsem rád, že evangelistou toho konceptu, to není jako jeho vynález. To je prostě přirozený město, v podstatě každý středověký město, každý ghetto, každý vlastně jako přirozený urbání celek je zároveň městem krátkých vzdáleností. My reagujeme vlastně jenom na to, jak se proměnilo to město, modernistické, které koncipovaly to oddělení těch hlavních funkcí. Tady jsou barvy, které jsou v našem stávajícím územním plánu, který vlastně důsledně oddělují ty jednotlivé funkce bydlení, práce, rekreace. Takhle vlastně vypadá ten územní plán. A my úplně nejvíc změnu územního plánu, který dneska procesujeme, tak procesujeme ve prospěch SVM neboli smíšeného města, jo? čili města, který umožňuje mix těch funkcí a zároveň koncipujeme metropolitní plán, který vlastně si bere to lepší z těch dvou konceptů toho krásného města a popisuje strukturu, charakter, koncept veřejných prostranství ale zároveň hledáme tu míru, kde se ty funkce můžou míchat. A vlevo vidíte vlastně ten, to skutečně tu, tu, tu výrobu, ale část té výroby, je skutečně nerušící, ta se může realizovat i v těch obytných čtvrtích. Čili to schéma vlastně ukazuje, ten průnik toho modrého, protože skutečně máme nadále spoustu výroby, která je vlastně zatěžující, ale zároveň máme různé high-tech výroby, o kterých vlastně ani nevíte, že v tom prostoru probíhají. Takže to město krátkých vzdáleností má umožnit právě mix těch funkcí v A. A na tomhle principu se snažíme koncipovat i městské čtvrti. Tohle jsou konkrétně nové dvory, které vznikají na stanici metra. Na stejným principu je koncipovaná palmovka. A dbáme na to, aby ty jednotlivé funkce byly v dosahu. Zdenka potom dál vysvětlí. Že to, ne, že to není úplně celá rigidní, že prostě je rozdíl mezi školkou nebo vysokou školou nebo střední školou a že to má trošku jiný parametry. A něco platí na to v tom menším měřítku a něco platí na to město v tom větším měřítku. Tak předávám slovo Zdeňkovi a, a děkuji, že jste přišli. Jo, já děkuji, omlouvám se. Já děkuji Petrovi a omlouvám se mu, že jsem mu vyfouk první slide jeho prezentace, tak my Piráti máme to kopírování rádi, to asi všichni jako chápou, ne? Tak Petře, Petr, promine, jo, já, teď víš, jak my to máme. Tak, tak. protože já jsem se v Gotvaldově sice nenarodil, nicméně jsem v něm žil několik let, tak toto město sice možná může připomínat trochu město lineární, nicméně to teda nevzniklo za diktatury, za diktatury bylo pouze přejmenováno, ale dá se určitě říct, že stejně jako velká část krajských měst u nás vlastně dá se říct, že jako funguje jako město krátkých vzdáleností, což když se podíváte na městské části hlavního města, které tak zhruba velikostně odpovídají krajskému městu, kdybyste vzali Prahu jako po městských částech a nebrali jako dohromady, tak Praha 4 by byla čtvrtým největším městem České republiky, 130 tisíc obyvatel přibližně, tak to si myslím, že je celkem solidní, ale kdybyste si představili, že by ta Praha 4 měla jako fungovat jako izolovaně, bez toho zbytku, bez toho okolí, no tak to by asi nefungovalo, protože velká část těch věcí ve skutečnosti není přímo na té Praze 4, ale ve skutečnosti se uspokuje někde v okolí, což ovšem generuje nějakou poptávku po nějaké přepravě. A e, možná vás to překvapí, ale e, to já vidím vlastně jako náměstek pro dopravu, jako problém, protože každá doprava, která je navíc vlastně konzumuje nějakou kapacitu a vznikají nějaké náklady města e, na, její, na její uspokojení, takže pochopitelně nejlepší je když se ta doprava odehrává právě co nejblíž k tomu, k tomu zdroji a je to třeba ideálně doprava pěší, která je samozřejmě i z hlediska toho města nejlevnější. Carlos Moreno, který rozpracoval tu teorii toho 15 a vlastně praxi toho 15-minutového města a působí v Paříži, tak navštívil i Prahu, měli jsme ho i tady v kempu, bavili jsme se s ním o tom, jak vlastně to implementovat i tady v Praze. A později jsem narazil i na ten hoax, který tady zmiňoval už Jirka Jaroš o tom, o tom 15-minutovém městě že to je vlastně nějaký jako plán globálních elit, jak uvěznit lidi v nějaké jako oblasti, ve které budou moci se vzdálit od svého domu maximálně 15 minut, samozřejmě, protože ten hoax pochází z Ameriky, tam si nedovedou představit, že lidi pohybují pouze pěšky, tak tam je to 15 minut jízdy autem, jo. což asi mělo souvislost se vznikem v době covidu, kdy tady byly nějaké lockdowny a skutečně se objevily nějaké demonstrace, které, které jako říkají, řekněte, ne 15-minutovým městům, getům, Tady e, tyranická kontrola a že to jsou ty Hunger Games. Jo, tak e, možná si říkáte, který pitomec by mohl něco takového vůbec šířit. Tak je to třeba Jordan Peterson. Jo, možná ho znáte člověk, který se identifikuje jako filozof, ale myslíme si o něm, že ve skutečnosti je asi něco jiného. Takže e, tohle to rozhodně není pravda. Samozřejmě, 15-né město, je o tom, že můžete uspokojovat ty potřeby poblíž místa bydliště a vlastně ono to jenom otáčí tu perspektivu, že k tomu, abyste uspokojovali ty svoje potřeby, tak v těch jako velkoměstech minulosti potřebujete intenzivně využívat tu dopravu na ty dlouhé vzdálenosti, což je například ta individuální automobilová doprava nebo sdílená doprava, veřejná doprava a zdaleka nejméně teda využíváte proto tu pěší nebo cyklodopravu, protože prostě ty cíle jsou moc daleko, tak ta logika se vlastně jenom otáčí, to znamená primárně využíváte tu dopravu pěší a cyklo, to znamená nemotorovou a potom veřejnou, sdílenou a ty auta úplně nejméně, protože nejedete na dlouhé vzdálenosti. To znamená rozhodně ne Hunger Games. Tady na tom místě bych rád využil příležitosti a připomněl, že i pěší doprava je doprava, na což se velice často zapomíná. Tohle jsou data z ročenky TSK. To znamená pěší doprava tvoří 23 přepravní práce, kterou tady máme ve městě. To znáte, je ten takzvaný model split. Cyklo doprava pouze 1 tak pracujeme na tom, aby to bylo více, už v roce 2010 v tom cyklu generelu bylo uvedeno, že se chceme dostat mnohem výš, ale ještě tam prostě nejsme. Snažíme se teď investovat do té segregované cykloinfrastruktury, tedy oddělených cyklostezek, ale pochopitelně to město má, řekněme, svoje specifika. Někdy vás brzdí třeba památkáři a podobně, ale uvidíme. Veřejná doprava 43%, autodoprava 33%, to znamená v našem tady městě rozhodně autodoprava jako není většinovým způsobem dopravy, když už něco, tak veřejná doprava. To, co my se snažíme dlouhodobě, je dávat velkorysější prostor té tzv. aktivní mobilitě. To znamená, tady je příklad, řekněme, toho, co se povedlo na Smetanově nábřeží. Podařilo se tam přidat zeleň přidal, rozšířit tu promenádu a přidat tam i ten bezpečný pruh pro cyklisty. Samozřejmě tohle je teda centrum města, tohle řešení bylo poměrně nákladné, ale ano, tohle je nějaký jako ideál, kam bychom se vlastně chtěli dostat. Tohle je další případ nějakého řešení, které prospívá těm pěším propojkám. Tohle je konkrétně teda křížení dvou ulic, kde byla zvednutá ta křižovatka na úroveň chodníků, takže překážka už není pro ty chodce, zejména ne tedy pro ty, co jedou třeba s kočárkem nebo s vozíkem, ale ta překážka je tam pro to auto, že musí jako přejet ten de facto příčný práh. No a samozřejmě každá, respektive žádná civilizace na světě, že opravdu žádná se neobejde bez parkovacích sloupků. Prostě není, nelze to vysvětlit, že se někde nedá parkovat, nejde to jinak, i když se podíváte kamkoliv i na západ od nás, tak prostě parkovací sloupky jsou součástí měst, bez toho to nejde. No, takže je máme i tady. Ale potom jsou třeba případy, které se bez aut obejdou. To je třeba tady ten tramvajový ostrov, který jsme rozšířili přibližně na 4 metry. Možná pokud jste někdy přestupovali třeba na Biskupcové, tak víte, o čem mluvím. Určitě to prospělo pochopitelně tu pěší dopravu a město krátkých vzdáleností z hlediska té dopravy podporují i nové přechody. Tady je třeba ten přechod o muzea, ten byl předmětem velkých diskuzí ale kromě toho v tom minulém volebním období se podařily i další přechody, jako třeba ten na Karlově náměstí nebo případně ten na Jiřáku. Určitě tady náleží dík i Adamu Scheinherovi, který to hodně tlačil v minulém volebním období. Potom tady zavádíme školní ulice, to je takový možná ne až tak nový koncept. Tohle je teda konkrétně na Praze 10. Pilotní projekt, nejdřív jako školní plácek, který bude nějak dočasný. Potom tam bude nějaká participace, má se ověřovat teda, jak se to líbí. Já věřím, že se to líbit bude. Je to prostě o sklidnění dopravy před školou, tak jako poměrně logický krok. Samozřejmě v našem městě, ale i v jiných jsou ty děti často dováženy do těch školek nebo škol rodiči autem, ale myslím si, že pokud teda to není jako dítě se speciálními potřebami, tak jako ideálně je skutečně ta cesta do školy pěšky. Kromě toho další novou propojkou je třeba i štvanická lávka. Ta se otvírala také nedávno. Je to záležitost, která využívá unikátní technologii a doplňuje to pěší propojení v místě, kde bylo skutečně potřeba. Opět je pouze pro pěší a cyklisty. Teoreticky tam může být i sanitka. Já doufám, že to nebude potřeba. Pokrytí výjezdovými stanicemi záchranné zdravotnické služby v Praze je velmi dobré rozhodně vás tady sanitka přijede ošetřit dřív než třeba někde v Krkonoších, takže doufám, že to jako nebude potřeba. A plus je tam teda ten unikátní mechanismus, který můžeme zvednout jeden konec té lávky v případě povodně, tak to doufám, že taky vlastně nebudeme potřebovat. Tohle je další lávka v Čakovicích, kde investujeme do té cykloinfrastruktury, Nejsou to jenom Čakovice, jsou to i další městské části. Já jsem teďka otvíral, to byla velká paráda v Radotíně, dvě nové lávky, přijel i ministr dopravy, takže nepodceňovat, i lávky jsou důležité. Jsem rád, že i na celostátní úrovni je tomu připisována tato důležitost. Tohle je další počin z oblasti cykloinfrastruktury. Tady máme teda radního pro transparentnost a vedlení. Vedle něj je předsedkyně komise pro cyklo, takže tohle je ten průjezd pod Mánesovým mostem. To je taky věc, kdy se podařilo zvelebit část města, která dřív nepůsobila úplně vábně. Ale obecně zlepšujeme cykloinfrastrukturu i v dalších částech města, třeba tady v Letňanech nebo Rohanský ostrov, to je taky kousek vlastně od té štvanické lávky. Takže dělá se na tom, i v Podolí se na tom dělá a i jinde. Takže děkuji za pozornost. Tak a já oběma pánům moc krát děkuju za úvod do toho dnešního semináře předmětu velké změny Prahy. A tady jste viděl rekapitulaci těch změn, které v Praze teďka dějí. Pokud s námi s centrem architektury městského plánování jste v létě jezdili třeba na nějaké té cyklojízdy nebo komentované vycházky, tak jste si třeba všimli těch změn, nebo je třeba denně potkáváte, tak my jsme se snažili vysvětlovat i důvody toho, proč vznikají. A vlastně v souvislosti s tím 15-minutovým městem jste viděli příklady toho, že 15 minut neznamená, že to je nějak daleko, ale třeba je tam bariéra. Jo? To znamená, že magistrála dřív třeba nemusela působit úplně vábně, nemusela umožňovat ten jednoduchý přesun na kole, pěšky a podobně byla bariérou, to samé třeba řeka právě mezi Tržnící a Karlínem a najednou, najednou je to otázka několika málo minut, najednou je ta představa skočit na kolo, doběhnout tam úplně jako jiná a tím pádem se vlastně, vlastně ta 15-minutová lokalita, to, kde se dá dojít, zvětšuje nebo rozšiřuje a je to, je, to, je to, vlastně naplnění toho konceptu v tomto smyslu, protože samozřejmě neznamená to, že pokud někde něco není do těch 15 minut, takže v Praze začneme v centru bourat a uděláme to tam, jo? že pokud na starém městě chybí supermarket, takže tam uděláme supermarket, tak to úplně není, ale je snaha naplánovat tu veřejnou vybavenost a to, co se ve městě nachází nějakým způsobem mysluplným způsobem, tak, aby jsme třeba docílili právě těch ideálů, které 15 minutové město nějakým způsobem naznačuje. Velké změny Prahy jsou tedy o tom, že vždy takhle pánové náměstci uvedou do toho problému, představí ty projekty třeba, na kterých pracují, ale zároveň je doprovázejí odborníci, odborníci z institucí pražských nebo třeba spoluautoři těch projektů, o kterých mluvíme, ať už to je dopravní podnik TSK nebo třeba autoři jednotlivých, jednotlivých koncepcí. Dneska tady sebou mám kolegy z Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, na jehož půdě se nacházíme, kemp je součástí Institutu plánování, zkráceně IPRU a, a moji kolegové a kolegyně tady představí vlastně a, pohled na plánování a doplňování té občanské vybavenosti na základě analýz a budou vycházet tedy z prognózy obyvatel veřejné vybavenosti, to je to, co já jsem vám tady předtím ukazoval ty bychle, kterými byste utloukli vele rybu, tak o nich si teď budeme povídat, tak pozvu jsem vedoucí kanceláře analýz města Zdeňku Havlovou a potom bude s námi mluvit ještě senior specialista analýz města Tomáš Brabec, doplního specialistka analýz města Nina Dvořáková a specialista analýz města Jakub Hrubý. Tak předávám ti to, Zdeňko. Vítej v kempu. Děkuji, děkuji. A teda ta ver, Já bych řekla, že je to spíš velmi závažné téma. Tak dobrý den, já vás zdravím. Já jsem Zdeňka Havlová, jsem vedoucí kanceláře analýz města tady na institutu a budeme si dneska povídat o Praze jako 15 minutové městu. Začneme tím, co vlastně to 15-minutové město je. A mě by zajímalo, jestli byste zvedli ruku, kdo z vás se dostane do práce do 15 minut pěšky nebo na kole. Tak to je skvělé. Kde jsou pánové náměstci? Dobrá práce. <laughs> Kdo jste sami nebo vaše děti se dostanete do 15 minut pěšky do základní nebo mateřské školy? Nebo jste se v minulosti dostal? Taky dobré, taky dobré. A tady musím dát další poznámku ke Zlínu, protože i já jsem to měla pět minut do základní i střední školy ve Zlíně. Tak a teď už k tomu 15-minutovému městu. Pana profesora Morena asi nemusím představovat, pánové to zvládli přede mnou, jenom doplním, že původem je z Kolumbie a teď pracuje jako profesor na pařížské Sorboně právě. Jak se to všechno stalo, že teďka to 15-minutové město je takové téma? Tak on vlastně začal tím, že v roce 2015 měl takovou přednášku na Paris United Nations Climate Change Conference, kde právě mluvil o tom, že je potřeba se zabývat urbanismem nejenom z toho prostorového hlediska, ale i z toho časového hlediska. Na to navazovaly nějaké články a potom asi ten nejznámější z roku 2021, kde ten svůj koncept zhrnuje. Určitě jste o něm zaslechli i ve spojitosti právě s tou Paříží, kde právě starostka, která se pokoušá o znovuzvolení, využila toho jeho konceptu a pro své heslo Paris en commun, jako společná Paříž, využila vlastně ty jeho principy a potom během covidu v Paříži vlastně i adaptovala určitá opatření toho 15-minutového města právě v Paříži. Když bychom si to měli ještě trošku specifikovat, tak je to hlavně návrhový a nějaký strategický koncept. A říká, že to, že budeme mít ty věci blíž, bude znamenat, že budeme mezi sebou lépe interagovat, budeme se lépe znát, budeme spolu lépe komunikovat a mít díky tomu lepší kvalitu života. Navazuje to i na Sustainable Development Goals, tedy cíle udržitelného rozvoje Spojených národů. A právě říká, že jsou to i koncepty, které můžou pomoct v nějakých speciálních situacích, jako je třeba pandemie, zlepšování rezilience města a tak dál, ale až do nějaké identity místa, lokální kultury, podpory a smart cities. Carlos Moreno říká, že nějakých šest základních potřeb, které potřebujeme mít zajištěné, aby jsme mohli vést dobrý, slušný život. Je to právě to bydlení, práce, nějaká komerce, obchody, zdravotní péče, vzdělávání a pak zábava nebo rekreace. A co je důležité říct, je, že on netvrdí, že je to jenom o té vzdálenosti, ale říká, že je to všechno dohromady. Že k té vzdálenosti, tedy té proximity, se přidává hustota zalidnění. To znamená, že aby jsme měli dobré 15-minutové město, musíme mít také těch lidí tam docela dost, aby se to dalo vůbec realizovat. Že musí být různorodé to město. Nemůže tam být všude jenom školy v jedné čtvrti, právě jak jsme si tady ukazovali předtím všude jenom práce nebo všude jenom bydlení a že to všechno má být podpořené digitalizací, teda třeba tu aplikací na sdílená kola nebo na to, abyste si mohli se sousedem něco půjčit a tak dál. Já chtěla bych tomu ještě doplnit v rychlosti, že to není až tak úplně nové, že vlastně v 70. letech jako reakce na nějakou ropnou krizi a i na ty koncepty toho modernistického plánování, o, kterém, o kterých mluvil pan náměstek Hlaváček, vznikla už taková první vlna tady toho principu walkable city nebo města krátkých vzdáleností. Jsou to jména jako Jane Jacobs, Jan Gehl, William White a další, kteří se o to zasluhovali a snažili se zasloužit. A právě v poslední době se tím víc zabývají i její výzkumníci právě na to téma, co to znamená těch 15, 20 nebo 30 minut i někde jinde. A teď už k Praze. Je Praha 15-minutové město? Co myslíte? Jo. Je kde? Jo. A taky bych řekla, že jak, co. Protože ono to není až tak jednoduché. Ono. Myslet si, že úplně všechno zajistíme do těch 15 minut, se prostě ukázalo, že není reálné a není realistické. Takže autoři jednoho grantu, který tady v České republice byl, pan profesor Majer a kolektiv, udělali takovou analýzu, ze které my také na IPRU vycházíme a zjistili, že Každá ta vybavenost potřebuje nějakou jinou vzdálenost, aby to pro vás bylo optimálně daleko. Jo, třeba 15 minut s těžkýma taškama s nákupem je něco úplně jiného než 15 minut tady do parku jenom k šiltovce. Takže je potřeba myslet i na to, že na každou tu vybavenost se díváme trošku jinak. A jak se na ní díváme, jak se můžeme v Praze dívat na to, jestli je 15-minutová, díváme se na to, jestli pěšky k těm službám dojdu po pěších trasách. Máme vlastně, není to okruh vzduchem, ale je to po pěší trase chodníky nebo právě ty lávky, nějaká další napojení. Díváme se, kolik lidí z dané městské části nebo daného území právě v téhle dostupnosti žije, aby jsme mohli najít místa, která vlastně až tak úplně dobře napojená nejsou. A taky se díváme na ty obyvatelé, ty na tom obrázku jsou ti růžoví tady, kteří právě žijí v těch pásmech, která dostupná nejsou. A třeba by to mohl být nějaký podklad pro to, kam tu vybavenost umístit. A to, o čem mluvím, my se zabýváme, tak jsou to dva konkrétní projekty, o kterých vám chceme dneska něco říct. První je prognóza obyvatel a veřejné vybavenosti v Praze. Tady už řečena zabíječka Verlip, anebo taky včera panem náměstkem Vojna a Mír. A tu jsme právě dokončili. Je to projekt a studie, kterou nám zadala Rada hlavního města a my ji budeme průběžně aktualizovat. A druhá věc, o které chci mluvit, jsou územně analytické podklady hlavního města Prahy, které nám ukládají institutu každé čtyři roky důkladně to město zanalizovat a připravit co nejvíc informací a dat, tak aby se dalo dobře plánovat, aby se dalo dobře vymýšlet, jak udělat ten nový územní plán, kde právě postavit třeba ty nové lávky, kde zlepšit nějaká další propojení. A když bychom to všechno zhrnuli dohromady, to, co jsme zjistili, tak takhle ta Praha 15-minutová vypadá a teď si o ní řekneme trošku něco víc. K té prognoze obyvatel a veřejné vybavenosti jejím hlavním cílem je na podkladě analýzy a prognózy obyvatel, takže demografie, kdy zjišťujeme, kolik lidí tady do budoucna bude, kde v Praze, hodnotíme stav a budoucí potřeby veřejné vybavenosti. Takže my si řekneme, v roce 2050 tady bude tolik a tolik lidí, a co když my nepostavíme Žádné nové polikliniky, co když nepostavíme žádné nové parky, bude to stačit? A to jsou ty otázky, kterými se v tomhle projektu zabýváme. Řešíme to do roku 2050, výstupem je tady tato publikace a máme právě zadáno aktualizovat ji každý rok, protože situace se mění. Kdybychom tu analýzu dělali v roce 2020, tak vůbec nebudeme tušit, že tady budeme mít ukrajinské azylanty, kteří samozřejmě nám úplně ty čísla mění pracujeme taky v určitých variantách tady v této analýze. A teď už k těm tématům, která řešíme, je to tedy ta demografie, potom základní, mateřské a střední školy. Zabýváme se také praktickými lékaři pro děti, pro dospělé, ginekologi a zubaři. Řešíme dlouhodobou lůžkovou péči, to jsou třeba místa v domovech pro seniory nebo v domovech se zvláštním režimem. Kulturní zařízení, jako jsou knihovny nebo kulturně komunitní centra, také parky, dětská hřiště, veřejná hřiště a hřbitovy. Máme i prognózu toho, jak se bude v Praze umírat. A, a, a také řešíme obchody, plnostrtým potravinářské prodejny. Je zajímavé, že ty hřbitovy jsou vždycky téma, které vzbudí tolik reakcí. A jak to analyzujeme? Díváme se na ty kapacity, jestli teda bude stačit ten počet míst, které máme. A díváme se na tu dostupnost. Jak jsem ukazovala, což je ve spojitosti s tím konceptem 15-minutového města, kolik lidí žije vlastně v dostatečné dostupnosti tady té vybavenosti. A jestli vás to zajímá, rádi vám teď ukážeme to, jak na tom teda Praha je. A k populačnímu vývoji budoucímu výhledu vám něco řekne můj kolega Tomáš Brabec. Tak dobrý den, děkuji za slovo. Začneme demografii. Počet obyvatel Prahy dlouhodobě narůstá. Od roku 2001 přibylo v Praze asi 200 tisíc obyvatel s tím, že můžeme očekávat podle té demografické prognózy, že počet obyvatel bude dál růst. Do roku 2050 by mělo přibýt dalších 400 tisíc obyvatel. S tím by se měl počet obyvatel zvýšit z dnešních nějakých 1,35 na 1,67 milionů obyvatel. Co je možná zajímavější než samotný počet počtu jakoby obyvatel, je, jsou vývoj věkového složení a vůbec vývoj podle věkových kategorií. Mělo by docházet zcela určitě k růstu počtu dětí ve věku, řekněme, 3 až 18 let, což jsou ty kategorie věkové, které využívají hodně tu školní infrastrukturu a pro kterou je potřeba ji stavět. Co je také zcela určitě vysoce připomínáme, že bude docházet k nárůstu počtu seniorů. Ať už starších 65 let, tak především těch starších 80 let, který jejich počet by se měl do toho roku 2050 skoro zdvojnásobit, kteří se možná také budou využívat zase jinou, jiný typ infrastruktury, jako jsou třeba sociální služby nebo zdravotní služby. Vlastně podle té demografické prognózy vidíte, že ten počet obyvatel by měl růst prakticky ve všech věkových kategoriích. Ale co je skutečně důležité, že by měla hru hodně dynamicky ta dětská složka a ta složka, řekněme, starších obyvatel 65 let. Kde by ty příkusky měly být nejvyšší? Tak jde samozřejmě o městské části, kde jsou volné plochy pro novou výstavbu, protože obecně platí, že rostou městské části a oblasti tam, kde se hodně staví nová developerská výstavba. Mělo by jít teda především o, o místa, kde jsou ty velké brownfieldy, kde se plánuje velká výstavba, jako je Praha 7, Praha 3, Praha 10. Tak to byl takový demografický úvod a já předávám slovo kolegyně Ně Dvořákové, která vám řekne o školství. děkuji Tomášovi za slovo a já budu pokračovat tématikou školství. Tak, cílem této analýzy, to je jedna z analýz tady té obrovské bychly, bylo zjistit, zda kapacity škol, pražských škol, odpovídají počtu dětí a žáků s trvalým bydlištěm na území Prahy. To je docela důležité zapamatovat pro ty následující slajdy. A používali jsme k tomu rejstříkovou kapacitu škol, protože v té době, když jsme tu analýzu dělali, neměli jsme dostupnosti, dostupná data za reálné kapacity škol. Tak, první slide, co vám ukážu, tak vzhledem k tomu, že jsme se bavili tady o 15-minutovém městu, tak je dobré ukázat, jaká je docházková dostupnost do mateřských škol na území Prahy. Jsou to mateřské školy, které jsou zřizované městskými částmi. A vidíte, že 68 dětí, nebo on to nevidí, tam je tam napsané, 68 dětí ve věku 3 až 5 let má mateřskou školu do 60 metrů od svého bydliště, což je docela zajímavé číslo. A na té mapě vidíte mateřské školy a tu docházkovou vzdálenost 600 metrů, která je vytvořena na základě těch poligonů. A co se týče tého druhého sledování, nebo té druhé analýzy, kterou my jsme dělali, tak je ta analýza kapacitní dostatečnosti neboli nedostatečnosti. A na téhle mapě můžete vidět území, která my považujeme za riziková a jsou ohrožena tím v současné době, že v nich není dostatek kapacit v mateřských školách v kontextu nebo ve srovnání počtu dětí s trvalým bydlištěm ve věku 3 až 5 let. Tak, pak jsme se zabírali tím, použili jsme ty data z prognózy k počtu dětí ve vě... Pardon. k počtu dětí jsme srovnávali ty současné kapacity, dívali jsme se na rok 2030 a 2050 a tady už můžete vidět, že v roce 2030 bude v materských školách chybět kolem 700 míst a v roce 2050 už by to mělo být přes 12 000 míst, což je třetina současných kapacit materských škol. Podobnou nebo Ještě jsme pokračovali dál a tady to, co vidíte, území, která jsou riziková, nebo v těch tmavých místech jsou zobrazená lokality, lokality, území, kde jsou, předpokládáme, že bude nedostatek kapacit v mateřských školách. Jak vidíte, jsou to území jak v centrální části města, ve vnitřním městě, tak i na okraji Prahy. Tak, to stejné, vlastně, co jsem vám ukázala pro mateřské školy, jsme dělali i pro základní školy. Tady jsme se opět zaměřili jenom na základní školy zřizované městskými částmi. Ty polygony opět vymezují tu vzdálenost od základní školy, teda tu ideální docházkovou vzdálenost 800 metrů. A v Praze bydlí ve věku 6 až 14 let. 70 dětí v tomto věku bydlí v této ideální docházkové vzdálenosti od základní školy. Pak jsme se opět zaměřili na vymezení těch rizikových území území s nedostatkem kapacit, jsou to opravdu opět ty území tmavě fialová a červená, a to jsou území, kde vychází, že, nevychá, že, není dostatek kapacit pro děti v tom daném věku, kterém jsme sledovali. Tady jsme to opět porovnali s prognózou a můžete vidět, že v roce 2030 by v základních školách už mohlo chybět teoreticky 3000 škol, 3000 míst, a v roce 2050 už by to mohlo být přes 18 000 míst. Tady je ale důležité říct, že my tady pracujeme s tou rejstříkovou kapacitou, která je uh, vyšší než ta reálná kapacita. Takže ty data by jsou vlastně v skutečnosti, ten nedostatek by byl o něco vyšší, než my vám tady ukazujeme na tom slajdu. A tady vidíte ten nedostatek kapacit v roce 2050. Ty problémové lokality nebo území jsou především ty území. Ve, které bude, ve, kterých bude docházet k nové rezidenční výstavbě. Tak, co se týče středních škol, tak tam to probíhá trošku jinak, protože u středních škol nepředpokládáme, že děti budou dojíždět do té nejbližší školy. Ta střední škola se vybírá především na základě oboru, nějakého zaměření školy, ale i preference, jako je kvalita nebo pověst školy. Takže tady vidíte jenom rozmístění středních škol, jsou to školy i podle různých typů zřizovatelů a podíl dětí ve věku 16 až 18 let v městských částech Prahy. A my jsme srovnali celkovou kapacitu středních škol k tomu počtu trvale bydlících dětí ve věku 16 až 18 let. Vidíte, že to vychází, že v Praze je dostatek míst. Na všech stř... Tady podotýkáme se jedná o všechny střední školy a v roce 2030 bude kolem tisíce míst chybět a v roce 2050 tam bude mírný přebytek. Já tedy ale musím upozornit na jednu věc, že do středních škol v Praze dojíždí velké množství i mimo pražských žáků. Mimo pražští žáci tvoří až jednu třetinu žáků ve středních školách, takže ty čísla by byly pravděpodobně úplně jiná a ty nedostatky by byly násobně vyšší, protože bychom za toho museli, třeba například započítat i populaci středočeského kraje, nebo část populace dětí středočeského kraje, která mezi těmi mimo pražskými převažuje. Tak a já předám slovo Zdeňce, která bude říkat zdravotní služby. Doufám, že mi to odpustíte. My jsme si to dali jako takový štafetový závod, protože já bych to sama nezvládla. Takže díky tady kolegům, spoluautorům, kteří tuhle krásu zpracovali. Zdravotní služby. Řešili jsme praktické lékaře, konkrétně můžu říct u praktických lékařů pro dospělé poroste poptávka, takže začněte včas se registrovat a chodit na svoje ty každoroční prohlídky, protože doktoři nebudou. Když si vezmeme takové číslo, že se předpokládá 1800 obyvatel na jednu ordinaci a jeden lékař na ordinaci, tak už nyní je to jako ještě dobré, ale trošku zvýšené, ale podívejte se na to číslo v roce 2050, ono to vlastně vzroste o třetinu, takže ještě násobně delší dobu se bude čekat v čekárnách, prostě se to bude muset nějak vyřešit. Takže to je taky situace podobně jak v těch školách, na co bychom si měli dát pozor. A tady máme vidět analýzu také té dostupnosti. A vlastně tady třeba vidíte, že my se díváme na to 15-minutové město ze dvou pohledů. My říkáme, že je nějaké optimální docházkové pásmo k těm lékařům, to je těch 600 metrů, ale že potom je i v pořádku vlastně to další, to druhé 900 metrů. A takhle to u některých těch vybaveností je, protože ono to přece není tak, že je těch 600 metrů a pak už k němu nejdu, pak už je to prostě blbé. Takže spíš se nějak, nějak jako klesá ten můj komfort toho se k těm lékařům dostat nebo k nějakým jiným službám. Tady je vidět, že 67% obyvatel žije právě v téhle docházkové dostupnosti, ale chci ještě říct, a to platí o všech těch analýzách a i o tom konceptu města krátkých vzdáleností, že právě ta docházka není všechno, protože tu školu můžu mít blízko nebo tu ordinaci, ale pokud se tam nedostanu a ta kapacita tam pro mě nebo pro moje děti nebude, tak mě to vlastně až tak úplně nepomůže. Když se podíváme na rok 50, tak je to hodně, hodně fialové. Jestli přemýšlíte nad stěhováním, tak tady tenhle náš materiál je výborným podkladem, jak si můžete vybírat, kam se v Praze přesunout. Ale bacha, příští rok děláme analýzu znova, takže nám ty čísla posunete. Tak a tady vidíte, že vlastně skoro všude ve městě ty nedostatky a vidíženosti v roce 2050 nadále budou. Sociální služby je také velké téma. Jak říkal Tomáš, tak počet seniorů bude zrůstat, hlavně těch nad 80 let, a o ty se je potřeba nějak postarat. Co je to LTC neboli Long Term Care? Je to takový pojem, který používáme pro lůžka dlouhodobé péče, tedy nejenom lůžka zdravotnická, ale právě lůžka v domovech pro seniory a lůžka v domovech se zvláštním režimem. My předpokládáme, že je potřebnost pro nějakých 12 až 15 obyvatel věku 80 a více let, ale to se samozřejmě může změnit. Může se stát, že budeme všichni hrozně sportovat, budeme jíst zdravě a vlastně nebudeme až tak potřebovat tu sociální péči. Stejně tak jako třeba nebudeme tolik potřebovat i praktické lékaře. Nezbývá než doufat. Jak to bude tedy s těmi lůžky? Teď máme pět a půl tisíce lůžek v Praze a už teď máme určitý nedostatek při tom předpokladu, který jsem říkala. A v roce 2050 bude mít velký nedostatek. Vidíte, že bude chybět o mnoho víc lůžek, než teď vůbec máme. Takže tohle bude potřeba nějakým způsobem určitě řešit. To, jakým způsobem řešit, je samozřejmě s otazníkem. U, možná jste četli, že teďka ve světě už je taková tendence, že se nestaví úplně ty velká centra pro seniory a velké domovy pro seniory, ale spíše se podporuje ta ambulantní péče a podporují se seniory, aby právě zůstávali co nejdéle v těch svých bydlištích, v těch bytech, kde prožili velkou část svého života. Tak a teď předávám štafetový kolík za Nině, která vám řekne něco o kultuře. Tak, děkuju. V rámci kultury my jsme se zaměřili na dva typy zařízení. Sledovali jsme knihovny, tady řeknu, že jsou to základní knihovny, tedy knihovny, které zřizuje městská knihovna nebo městské části, nejsou to teda vědecké nebo odborné knihovny. Vidíte, že jich je v Praze 85. A protože pro knihovny nejsou vytvořeny žádné zvláštní standardy, jako třeba u školství jsou kapacity, nebo tady jsou nějaké přepočty lůžek na obyvatele. Tak sledujeme jenom počet obyvatel na jednu knihovnu, tak můžete vidět, že v Praze je v současné době 15 000 obyvatel na jednu knihovnu a s tím, jak bude ta populace růst, tak v roce 2050 předpokládáme, že těch obyvatel bude téměř 20 000 na jednu knihovnu. Za problematické považujeme především místa, kde knihovny v současné době vůbec nejsou, jsou to ty městské části vyznačené dole, nebo kde dojde k tak vysokému nárůstu, že na ten počet knihoven, který tam je dnes, by bylo vidět, že tam nějaké obrovské zatížení toho daného zařízení. Tak, tady můžete vidět zase ty docházková pásma knihoven v Praze. Je dobré říct, že v té vzdálenosti 800 metrů od knihovny, v té ideální docházkové vzdálenosti byly 44 obyvatel a v té delší vzdálenosti těch 1500 metrů je to až 81 obyvatel v Praze. Docela hezky vidět, jak jsou ty knihovny v Praze rovnoměrně rozmístěny. Druhý typ zařízení, které sledujeme, to kulturně komunitní centra, jsou to zařízení, která můžou slučovat více funkcí, slouží primárně pro tu lokální společnost, pro ty sousedské vztahy, ale můžou mít i nějakou vzdělávací funkci, přednášky, cvičení, je to taková rozmanitá funkce tady toho typu zařízení. Můžete vidět, že v Praze je současně 154 center komunitních a v současné době máme 8 000 obyvatel na jedno komunitní centrum. V roce 2050 by to bylo až 10 000 obyvatel. Tady můžete vidět rozmístění kulturně komunitních center. Je vidět, že úplně není tak rovnoměrné jako v rámci těch knihoven. Do kulturně komunitních center se nachází v centru města. A co se týče té docházkové ideální vzdálenosti, tak pouze 53 obyvatel bydlí do těch 800 metrů od, kulturní, od kulturního centra a 83 do těch 1500 metrů. Tady je dobré říct, že v současné době se i knihovny to přeměňují na taková kulturně komunitní centra, takže určitá možnost substituce té funkce knihovny toho kulturního komunitní centra je a předpokládá se i do budoucna. Tak a já přidám další Jakubovi slovo. Děkuju. Tak já vám... Tak já vám něco rychle povím, nebo stručně o rekreaci. V rekreaci jsme zkoumali celkem dostupnost tří vybavenosti. První, kterou jsme zkoumali, byly parky. Vlastně můžete vidět, že u parků jsme zkoumali dva druhy dostupnosti. První je docházková, ta vychází v globálu pro celou Prahu. 84% všech obyvatel bydlí v dostupnosti parku. Co to přesně znamená, si povíme na dalším slajdu. A potom jsme zkoumali ještě plošnou dostupnost, to znamená, kolik metrů čtverečních parků je dostupné na obyvatele. A tam je ten stav takový, že teď je to 60 metrů plus minus na obyvatele. A s tím, jak budou obyvatele Prahy přibývat, tak ta dostupnost bude klesat. S tím, že nějaký limit, který je doporučovaný je 30 metrů, takže jsme na tom pořád dobře, ale těch 46 metrů, co potom uběde, tak už může být mm, pocítitelné. Tak, A tady máme uh, velmi složitou mapu, kde vlastně vidíte v různých uh, tónech šedi uh, různé parky. Ty nejtmavší jsou ty největší, to znamená uh, letná, krčák, šárka, ale vlastně zkoumáme i dostupnost k parkům místním, úplně těm malým a ty každá ta kategorie parku, ta třída má svoji dostupnost 100 až 1500 metrů pěšky, takže to, když někdo bydlí v dostupnosti parku, tak to znamená, že buď bydlí 100 metrů od toho malého parku nebo do 1500 metrů od toho velkého anebo nebo cokoliv mezi tím, tak jak to vyjde, takže vlastně tady to je variabilnější. Ale parky jsou na tom dobře. Uh, druhá dostupnost, co jsme zkoumali, byla dětská hřiště. To je vlastně nejpočetnější vybavnost, kterou v Praze máme. Vidíte, že jich máme kolem 1300. A tam to vychází tak, že teďka v současnosti je 32 dětí na jedno dětské hřiště, což je velmi dobré číslo. S tím, jak bude narůstat počet dětí, tak to bude až 42, což je taky velmi dobré číslo. Uh, takže tam není potřeba tuto. Uh, Síť dětských hřiště zauštovat, spíš doplňovat tam, kde bude vzniká nová výstavba, aby i ti noví rezidenti měli kam chodit na dětská hřiště. Tady vidíte mapu. Docházkové ideální dostupnost je 200 metrů, což je do pěti minut rychlosti chůze dítěte. Takže vidíte, že 15 minut je 600 metrů, což jinde by bylo 900, takže vlastně u této vybavenosti je to trochu jinak. Posledním, kterou jsme zkoumali, jsou veřejná na chliště, nebo veřejná na sportoviště, což jsou nějaký, nějaký prostor pro rekreační sport. A tam je ten doporučený, doporučený standard 2 až 5 tisíc obyvatel na jedno chliště. Tak vidíte, že s tím, jak se bude vyvíjet počet obyvatel v Praze, tak pořád budeme v tomto standardu se držet, takže na tom budeme dobře, ale zase to může být pocititelné v pátek, když půjdete na fotbal. Tak. V docházce do 50 metrů a máme teď 50% obyvatel do 1000 metrů tedy do těch 15 minut je 83% obyvatel Prahy. Tak, kromě rekreace jsme se zabývali i hřbitovy. Tam nutno říct, že při zkoumání této vybavenosti je nutno se odprostit od té emoční stránky, která souvisí se smrtí, která je samozřejmě tragédií. A budeme se tady bavit o velkých číslech mrtvých, tak jenom pokud by vám připadlo, že to zlehčuji, tak to dělám v rámci nějakého obraného mechanismu s tímto tématem v rámci sobě. Tak. A v současnosti máme v Praze 71 aktivně používaných hřbitovů. A vidíte, ty, co jsou šedé, tak jsou ve správě městských částí nebo církevních organizací. Ty, co jsou barevné, to znamená mají zvýrazněnou kapacitu, jsou ve správě magistrátu. A zhruba tři čtvrtě všech pohřebních kapacit je ve zprávě magistrátu. A když vidíte tady ten, já teda nevím, co je laser, tohle. Tady když vidíte ten chumel uprostřed, tak to jsou Olšany a všechny ty hřbitovy kolem, jako Vinohradský, Strašnický a tak podobně. A tam se nachází zhruba 50 všech pohřebních kapacit Prahy. To znamená, že to je silně centralizovaný systém. Když se podíváme na dostupnost docházkovou, tak hřbitovy jsou nepopsaný papír. Těmi si nikdo nezabýval, jsme skoro první, neexistují k tomu žádné metodické podklady, takže tady vlastně máme nastavený kilometr a dva kilometry. Kilometry těch 15 minut, dva kilometry jsou 30 minut, ale my vlastně nevíme, kdo chodí na hřbitovy a co tam ti lidé chodí dělat. Jestli tam chodí převážně lidi truchlit a vzpomínat, nebo jestli tam chodí rekreovat, protože nemají dostupný park, nebo jaká vlastně je ta návštěvnost hřbitovů. A tento rok se tím budeme více zabývat, tak příští rok, až se podíváte do aktualizace, tak tam bude snad už popsáno víc. Tak každopádně to, to je ten stav. A potom je tu celkové schrnutí. Do roku 2050 v Praze zemře 420 000 lidí, což je hrozně moc. A současně sebevědomě můžeme prohlásit, že teďka pro ně kapacitu na hřbitovech máme, s tím, že hřbitové fungují tak, že co 10 let se do každého hrobu dá pohřbít další neboštík. A víme zároveň, že 97 všech mrtvých v Praze je pohřbeno žehem, to znamená kremací a pouze 3 všech zemřelých jsou pohřbeni v rakvi, a což vychází tak, že ne každý, kdo je pohřbený žehem, končí na hřbitově, vlastně lidé rozptylují a obsah urén nebo si je berou domů. A tím pádem i to snižuje nároky na kapacitu špitovů. A my víme, že určitě to do roku 2030 ta kapacita bude stačit a máme prostor na to zkoumat víc, jaké jsou jednotlivé trendy v pošlebnictví a jak to bude do budoucna obecně. Tak a já teď předávám slovo Tomášovi na obchody. Poslední téma, které vám dnes představíme, jsou obchody. Obchody jsou takové, takový specifický typ veřejné vybavenosti, protože tady to zabezpečení je samozřejmě dominantně komerčním sektorem. Žádné jakoby městské obchody nebo obchody, které by zřizoval veřejný sektor, samozřejmě není. Nicméně je to téma, které je důležité a které bychom měli zkoumat a zkoumat, jak, kolik lidí má obchody, které chápeme jako plnostortimentní potravinářské prodejny ve své docházkové vzdálenosti, ať už té kratší 600 metrů, nebo vzdálenějších 12 metrů. Není žádný standard, kolik by mělo být počet obyvatel na jednu prodejnu. V současné době v Praze je to necelých 5000 obyvatel na jednu prodejnu, s tím, že samozřejmě, jak se bude navyšovat počet obyvatel v Praze, tak s tím by se měly růst nové obchody, protože samozřejmě lidé potřebují někde nakupovat. Kde by to mělo být? Mělo by to být samozřejmě v těch oblastech, které budou populačně narůstat, o kterých jsem mluvil, to znamená městské části Praha 7, Praha 10, Praha Zličín, Praha 6, Praha 5, tam budou ty přírodní volatel nejvyšší a není tam není třeba ta vybavenost tak vysoká, takže v těchto částech by mělo docházet vlastně jakoby k výstavbě nových obchodů, respektive město by mělo připravovat prostory, kde by ty, kde by ty obchody měly vznikat. Uh, to byl poslední typ veřejné bavovědnosti, které, které jsme analyzovali. A co byste si měli odnést, co byste měli zapamatovat, uh, nějaké hlavní závěry uh, z toho projektu. Uh, jak jsem říkal, počet obyvatel nerůstá a podle demografické prognózy by se s vysokou mírou prognózy měli připravit na růst počtu obyvatel. Vychází to na 400 000 obyvatel při růstku do roku 2050 s tím, že ten počet obyvatel by se měl zvýšit teda o přibližně o jednu třetinu. Mělo by docházet k růstu počtu dětí a počtu seniorů s tím, že Rus by měl být především v městských částech, kde jsou nyní volné plochy pro novou rezidenční a developerskou výstavbu. Tyto přírůsky pochopitelně budou mít významný vliv na dostupnost veřejné vybavenosti. Co se týče škol, tak nyní... Je, máme nedostatek míst v mateřských školách, jak rýchříkově, tak i podle těch reálných kapacit, zcela evidentně. A zcela určitě můžeme počítat s prohlubováním deficitu mateřských škol, tudíž je zcela nutné stavět nové mateřské školy. Co se týče základních škol, tak tady ta tabulkově to vychází o trochu lépe, že vypadá, že je přebytek, ale zdůrazňuji, jsou to vlastně ty rýchříkové kapacity, ale ty reálné jsou trochu nižší. Navíc 10 vlastně objev, by je využíváno nepražskými obyvateli ze středočeského kraje. Do budoucna musíme počítat celé určitě s růstem počtu dětí ve věku 6 až 14-15 let, tudíž by se mělo docházet k výstavbě nových škol s tím, že by, kdyby nedošlo k žádné výstavbě, kdyby se nepostavila jediná škola do roku 2050, tak by zde byl tabulkový deficit 18 000 míst v základních školách. Tabulkově nyní vychází, že dostatek kapacit míst ve středních školách, když nerozlišujeme žádné typy, to znamená gymnázia nebo učňovské školy a tak, s tím, že to ale tak úplně v skutečnosti není, protože třetina míst za středních školách je obsazovaná lidmi ze středočeského kraje a do budoucna zcela určitě bude pokračovat prohlubování toho deficitu, bude, bude počet obyvatel ve věkové kategorii 15 až 18 let určitě růst. Bude určitě růst počet seniorů, tudíž bude se zvyšovat kapacitní nároky na ordinace praktických lékařů a zároveň nových lůžek v domovech pro seniory a v dlouhodobé péče. S tím, že už aktuálně u těch lůžek dlouhodobé péče je aktuálně velký nedostatek a do tam musíme počítat s prohlubováním deficitu. To byly, řekněme, ty negativní zprávy ohledně veřejné vybavenosti a nyní můžeme přijít svíč na ty pozitivnější, protože pokrytí zařízeními lokální kultury je dobré. Dobrá vybavenost jak knihoven, tak kulturní komunitních center. V celém městském měřítku je dobrá dostupnost i parků, dětských hřišť, veřejných hřišť, ale i plnohodnotných potravinářských prodejen s tím, že jsou zde pouze nějaké lokální deficity, kde je ta vybavenost nedobrá a stav pohřební infrastruktury je v solnickém měřítku dostatečný a stabilní. Tak a já předám poslední štafetový kolík. Děkuji, Tome. Tak a teď test. Kdo jste si zapamatoval, jaké číslo? Vím, že toho bylo dneska hodně, ale kdybyste si měli něco odnést, tak jsou to ty Těch jenom pár informací hlavních. Bude nás tady víc, bude nás tady hodně víc, a některé vybavenosti nám nebudou stačit. Nebudou nám stačit hlavně školy, nebudou nám stačit ordinace lékařů a také lůžka dlouhodobé péče. Takže na to si myslím, je potřeba myslet. A co se týče 15-minutového města, jak jste viděli, není to jenom těch 15 minut a není to vždycky jenom pěšky, tak možná si jenom nezapomenout, že pro každou jinou službu to může vypadat trochu jinak. Já tady ještě chci využít příležitosti a poděko poděkovat týmu autorů tady této studie. Tady jste je tři viděli, jsou ještě nějací další a spolupracovníci z Institutu plánování a rozvoje, takže moc díky. A mám pocit, a teď možná hážeme udičku pánům náměstkům, že Praha by mohla být 15-minutová a že má ty podklady teď proto, aby se to mohlo zlepšovat. Já vám moc děkuji za pozornost i za moje kolegy. A pokud byste se chtěli podívat tady na tuhle studii, je dostupná na, na webu IPRU, anebo tady přes ten QR-kód, by se vám to mělo zobrazit. Buďte trpěliví, je to velký soubor. <laughs> Díky moc. Já moc krát děkuji Zdeňce a kolegům, poprosím ještě Tomáše Brabce zase přidá tady do diskuze a zvu samozřejmě pané náměstky, a aby se sem ještě přidali do panelové diskuze, budete mít ještě možnost se případně zeptat, zapojit se do diskuze. je tady můj kolega, který vám případně podá mikrofon, stačí zvednout ruku, dostanete možnost promluvit, mikrofon podáváme, protože zaprvé dámy tlumočnice potřebují mít tedy jasno, co říkáte, a taky záznam, který bude potom na internetu, by byl bez vás, tak proto vám podáme mikrofon. Tak děkuji mnohokrát tady za tu prezentaci. My jsme viděli, že skutečně, a to bylo opravdu jenom jako výtažek z toho, co jsme tady položili, takže je vidět, že to je skutečně důsledná analýza. Zeptám se tady Petra Hlaváčka z Deníka Hřiba, když jsme teďka viděli ta čísla, já vlastně mám pocit, že tomu 15-minutovému městu jsme ve spoustě ohledech vlastně docela blízko pokud je třeba o tu vybavenost, ta procenta byla vlastně docela překvapivá, docela, docela vysoká v některých těch dostupnostech. Samozřejmě pak je tam ještě otázkou, otázkou to, kde člověk pracuje. Můžete nám přiblížit, jak vy se vlastně na ten koncept díváte z pohledu Prahy, protože některé věci evidentně jsou na tom dobře, některé jsou třeba jinak a samozřejmě bude hodně lidí rozporovat, že pracuje prostě někde na druhé, na druhé straně Prahy a 15-minutové město je nesmysl. Můžete nám vysvětlit, jak vy se vlastně na ten koncept díváte a co v kombinaci s tím, co jsme tady viděli, je pro vás ten cíl třeba do těch budoucích let, jak Prahu optimalizovat v tom, aby byla z tohoto pohledu efektivnější. Prosím. Mám začít? Tak, já chci říct, jsme to probírali se Zdeňkem i dopoledne na jedné konferenci, je potřeba si uvědomit, že mobilita je jeden, nebo rozumná mobilita je jeden jako z fenoménů a i úspěchů jako současné společnosti. To je doloženo mnoha, v, mnoha studiemi. A teď jde o to, jaká je ta míra. Jo? jaká je ta míra a jestli pro tu mobilitu využívám v, v převážně třeba veřejnou dopravu nebo ne. Jo? Chtěl bych zdůraznit to, co ukazoval zde ten model split, ty pěší chůzy, to je jako velká hodnota v Praze, jo? to je potřeba se jakoby chránit a je to třeba násobně víc než Koda, kde je teda zase násobně víc těch cyklistů. Jo? Čili Praha je specifické město, mobilitu nemůžeme škrtnout, jde o to jí co nejvíc převíc na základě volby do kultivovaný veřejný dopravy. Jo, K tomu slouží spoustu nástrojů, úplně průlomový je podle mě studie železničního úzlu Praha, bla, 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 dále. Jo? A teď samozřejmě s tím se pojí, v jaký je nebezpečí pro Prahu, tak nebezpečí pro Prahu, že skončí jako Řím a budou tady jenom úředníci, to nechceme. Chceme, aby jsme byli aktivní město, kde se třeba věci chytrý vyrábějí, ne ingoty, ale třeba 3D tiskárny. Chceme určitě, aby tady žili aktivní lidi, kteří mají vlastně na dosah v věci, které potřebují. Do města přichází asi 10 000 lidí ročně, je to každý rok trošku jinak. Doporučuji na to data Eurostatu, který ukazují, že ne, takhle je to všude v Evropě. Je to svým způsobem daň za úspěch. Město je prostě zajímavý, hezký, jsou tady příležitosti, máme trošku nižší platy než jinde, ale věc se srovnává. A je zajímavý v Evropě, že se vylidňují nejenom oblasti jako Balcký republiky, které jsou specifický, má to i nějaký politický kontext, ale třeba i Sever Francie. Jo? Čili Praha, Česká republika je v této věci určitým jako vítězem a teď my se k tomu jako odborníci, politici musíme nějak stavět. Jo? A je zřejmý z mnoha delších materiálů, že je tady nějaká hranice nějaký rozumný hustoty, ta taky musí mít nějakou svoji míru, to se nedá prostě jako v rámci nějakých kulturních modelů jako přepísknout, to je strašně důležité. A v tom máme určitou rezervu, pak máme velkou rezervu v tom propojení těma vrtkama a osvobozením těch příměstských doprav od toho velkého tlaku, a určitě je to jedna z pomůže udělat ten region jako kompaktní. A, a potom, co je důležitý, neprošvihnout vlastně na těch brownfieldech, které jsou jako zbytkem toho 19. století, a vytvořit skutečně ty v čtvrti těch krátkých vzdáleností. Ostatně to vždycky říká Honza Jehlík, Prosím. Zdenčin učitel, čtvrť to je těch 15 minut, to je ta čtvrť, jo, to 15. Jo. A, a, v, a, nevím, co k tomu víc říct, je to spoustu práce. A těším se, že budou mladší a mladší politici, kteří to budou taky dělat. Jak pan náměstek Hřib. Taky uh, fakt, Petře, že my jsme mohli možná udělat jako vlastní brand z toho 15 minutového města, že bychom říkali čtvrtihodinové město. Nebo jo, jo, takový pojďme, údus, jo, pojďme mohli, do, jo, do toho, tak pojďme tak do toho. Má, má tam prostě 15 minutový město. To jsme tak. taky trošku slavní. Že jo, že jo, že bychom měli nějak, jak kubismus, tak Brťáce, tak čtvrání, čtvrání, přesně, tak, no. tak. to, co můžeme, neptejte se, co může udělat čtvrthodinové město pro vás, ale neptejte se, co může udělat čtvrthodinové, to je, co vy můžete udělat pro čtvrthodinové město. Tak Petr už tady pár věcí zmínil, ona je to určitě z velké části otázka nějakého územního plánování a uvážlivého designu, zejména těch jako nových Nových částí města, ale pochopitelně, co se týče dopravy, tak je to o stavbách těch nových pěších a cyklistických propojek. Já to nějaké zmiňoval v té prezentaci, která byla, chystáme jich více, některé se už staví, třeba takový dvorecký most, bude most, na který nebudou moc auta, ale kromě MHD tam budou samozřejmě cyklo a pěší. Pokud vím, tak ten Rohanský, to, o tom se taky uvažuje, že bude bez aut, takže to by bylo další. Potom věci jako třeba drážní promenáda a podobně jsou dalšími případy, které pochopitelně budou posilovat tu propojku pro pěší a cyklisty. To znamená, na těch věcech se dělá, jejich jich hodně, které chystáme. A to jsou ty věci, které pochopitelně budou podporovat ten pohyb pěších a bezmotorových obecně po městě. Takže to já bych viděl jako zásadní úkol pro, pro, dopravu. Jinak samozřejmě pro dopravu, jak jsem zmiňoval, nejlepší je ta doprava, která, nebo ta dopravní poptávka, která vlastně není. To znamená, ideální je, když skutečně je to město co nejpestřejší. Ještě jenom, v, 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 také ať je, se dostanou tady kolegové ke slovu, jenom jsem chtěl říct ten model split, který ukazoval Zdeněk, je potřeba říct popravdě, že to je model split jako pražský, že až takový není ten regionální. A myslím, že my v tom i trošku máme jako úspěchy, že teď mnohem víc jako hovoříme s kolegy jako ze Středočeského kraje a je nastavená mnohem lepší spolupráce. Kolegové z IPRu dělají i územní studii, v kterou soutěžilo MMR, která ukazuje spoustu zajímavých dát. A myslím, že to téma toho regionu a vnímání vlastně té Prahy, takhle to teď řeknu blbě, toho pražského regionu, nemáme moc jiný název, bude do budoucna jako strašně důležitý. Jo? A a že vlastně i v té práci, kterou děláme a v těch brownfieldech, se snažíme, aby byly školy, aby byly prostě střední školy, že musíme zabránit určitý jako ksenofobii, která by třeba řekla, že jako středočeši nemůžou studovat v Praze. Jo. To bych považoval za jako velmi špatný signál. A samozřejmě bylo hrozně fajn, aby strašně dobrý střední školy byly i v tom středočeském kraji, aby to nebyla jediná volba jezdit někam na Keplera. Děkuji. Že jste... Jenom ještě já Petra doplním, když žádáš o evropský dotace, tak ten region se jmenuje Pražská metropolitní oblast, ale protože to souviselo i s nějakýma integrovanýma teritoriálníma investicemi právě do toho území, které třeba měly stavět ty střední školy tom z těch středních Čechách, no, ale je fakt, že tenhle princip by bylo dobrý nějak zachovat i po té, co jako evropské dotace ustanou, akorát to by musel jako ten stát to asi nějak taky tlačit. Že... Možná poslední a už fakt ano. budu mlčet a taky za chvilku. Já vám chci vlastně zapravdu navázat Hele, na to jo, téma, takže. Jenom ještě chci jedno strašně důležitý téma. Vy jsme trošku Vždycky, proto jsem se snažil vysvětlit to paradigma toho města. Jo. Vždycky jsme dědici nějakých konsekvencích. Jo. A to, co nás nejvíc drtí v té dopravě, je takzvaná zadržená dezurbanizace, což prostě byl proces, že ty města se nějakým způsobem rozpouštěly nebo dezurbanizovaly v té západní Evropě jako postupně a postupně ty obce reagovaly i na tu potřebu té vybavenosti a potřebu té v třeba železniční dopravy jsou celý území v Holandsku, jako které jsou vlastně velmi vzorně řešený. Jo. A u nás vlastně došlo jako úplně k raket tou sametovou revolucí, což bylo dobře, jo, to vůbec nespochybňuji, jsem za to vděčný, ale došlo vlastně k velkému jako úniku lidí jako z města, a ty obce zpravidla nemyslely až tolik na tu vybavenost, až pod velkým tlakem kritiky a v, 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 se začaly jako doplňovat Vlastně ta vybavnost. Takže spoustu těch míst v tom regionu jsou vlastně života neschopný a jsou odkázaný na tu pražskou infrastrukturu. Jo? A teď je to realita, teď s tím musíme nějakým způsobem pracovat, ale chyby, které se hromaděj 30-40 let nejde jako zapravit za pět let. Jo, to je proces dlouhý. my jsme tady měli vlastně setkání, už to bylo možná tři roky, ta volební období, že u nás zastupitelstva a ve středočeském kraji se překrývají o dva roky a my jsme tady měli to setkání s těmi starosty těch nejúspěšnějších vlastně obcí a měst ve středočeském kraji. Byl tady vlastně i současný ministr dopravy, tehdy ještě starosta a Líbeznic, pan Kubka A my jsme tady řešili tu spolupráci Prahy a středočeského kraje, vlastně toho metropolitního regionu. Během prezentace z Daňky Havlové, jejich kolegu a kolegyní jsme tady slyšeli vlastně několikrát, že se do některých čísel míchají ty statistiky ze středočeského kraje, že středočkoláci jsou z jedné třetiny zastoupení právě obyvateli středočeského kraje a tak dále. A bavíme se o vrtkách, tedy vysokorychlostní železnici, o rozvoji příměstské železnice, o metru S a tak dále, významných projektech, které vlastně to 15-minutové město vytvoří i z kterých měst v tom regionu. To znamená, že dostávat se sem bude ještě jednodušší a bude vlastně atraktivnější pracovat v Praze, zařizovat tady nějakou, nějaké pochůzky, studovat tady a tak dále. Jak se tohle to zobrazuje právě v těch analýzách? Je tam někde, je to otázka na tebe, Zdeňko, jestli tam někde právě za nějakou jako zatím nepopsanou stránkou čeká tohle to, kdy my si přiznáme, že tady je teda metropolitní oblast, kterou je potřeba zanalizovat, jinak nebudeme ta čísla mít dostatečně jako přesná. A potom tady otázka opět na pane náměstky, jak vypadá ta spolupráce v současnosti, protože se nějakým způsobem ještě vyvíjela. Tak jestli Zdeňko můžeš zareagovat na tohle to, jestli ta analýza se někdy rozroste i o, tohle, o, o, ten fakt, že tady třeba třetina středočeského kraje by mohla spadat k Praze, co se týče těch obyvatel. To nemůžeme říkat, ne, Že se přidá. Můžeme, můžeme. Pan náměstek minule chtěl okupovat středočeský kraj tady. <laughs> Je to tak a myslím, že to vůbec není poprvé, co to určitě slyšíte. Prostě Praha není ostrov v moři. Máme tady to okolí a potřebujeme se jim zabývat. Co se týče těch analýz a tak, jak je máme zadané a územně analytické podklady hlavního města Prahy nám vlastně říkají, že bychom jako až tak úplně neměli ale my to tam vždycky nějak s tomem dostaneme, že my tam vždycky dáme takové to širší vztahy, širší kontext a snažíme se to tam dostat. A třeba pro tuhle bychli tam pro rok 2023 určitě přibyde kousíček. Tomáš už si na to brousí zuby, že udělá demografickou prognózu právě i pro část toho středočeského kraje, aby jsme věděli potenciálně vlastně, kolik můžeme očekávat těch žáků třeba na těch středních školách. Takže je to určitě téma, které řešíme. Myslím, že teď už tam i jeden ob je trošku někdy v tom školství na začátku, ale chceme to tam dostat. Co je problém? Jsou data samozřejmě, protože nezbíráme je třeba úplně stejně, úplně se k ním nedostaneme, až tak jednoduše, hlavně třeba o těch reálných kapacitách těch škol, to máme problém vůbec tady v Praze, a ještě aby jsme to získali ještě od kolegu z vedlejšího kraje, takže s tím se musíme nějakým způsobem vypořádat, ale plánujeme to. My tam záměrně nemáte čísla stránek. <laughs> Jsou tam. tam no, já jsem jedno. Ne, tak, pak, kolik má stran? No, to je dobrá otázka. <laughs> <laughs> já se taky bál to říct. Tak jak tady teda ta spolupráce, děkuji za jak teda ta spolupráce teď vypadá? Protože já jsem slyšel zvěstí o technické mapě, viděli jsme tady, tady, návštěvu těch starostů a tak dále. Co nás teď jako Prahu čeká, jaká výzva v tomhle tom? Nejsou to jen memoranda, jsou to i nějaké další, další strategické postupy, koncepce, strategie a tak dále? Takhle, my jsme oproti před, před minulým období, my se mnohem víc jako koordinujeme, setkáváme, hledáme řešení. Teď zrovna nedávno jsme prezentovali kolegům vlastně takové naše inovativní nápady, z, co se týče terminálu v Praze a máme jakoby významně větší shodu. Co si myslím, že je, bude, je průlom, a v, a v, a chystáme se na toto to společně s kolegy ze Středočeského kraje tady prezentovat, ten materiál, který vzniká tady na IPRu, toho regionu, který ukazuje jako spoustu dat, jako zajímavých. A, a myslím, že to odstartuje i jako další jako spolupráce. Jo. To, co tady říkal Zdeňka i pan kolega, to je skutečně jako nutný, se v tom dalším období jako rozšířit, jako by do toho regionu, protože to je ta skutečně ta plnohodnotná informace. Až do Zlína. No tak třeba Pražská integrovaná doprava v tuto chvíli zasahuje vlastně, dalo by se říct, do všech nemoravských krajů a Vysočiny, takže <laughs> Co není může být. Dobře. Uh... Potřebujeme opravdu, myslím, že se spoustu věcí děje. Tady Zdeněk zmínil tu pražskou integraci, do... Potřebujeme skutečně v tom vztahu ten technologický upgrade. Potřebujeme, mohli bychom těm, jak máme čtyři čtvrtáci, tak bychom těm vrtkám mohli říkat vrtošky, třeba, aby to bylo víc přátelský, že by to bylo víc takový ten rozvoj by by se pak může... někdo vrtel <laughs> A Potřebujeme, aby se společnost jako na to soustředila a v tom je jednoduše jako trošku otázka, jestli jako to chceme, jo, to si myslím, že je taková jako pod, že probíhá debata, jestli se vlastně chceme jako rozvíjet a my se teda tady chceme, jo, a rádi bychom do té debaty jako přispěli. A ten vztah s tím regionem potřebuje významné investice, především do té železniční dopravní sítě. Dobře, jak jsem zmiňoval, prostor pro vaše dotazy. To znamená, že pokud se chcete na něco zeptat, tak máte možnost, stačí zvednout ruku. Kolega vám podá mikrofon, tak prosím, máme tady dotaz. Dobrý den, vítejte v Kempu. Já bych měl jeden vážně, nevážně míněný dotaz. Z dat, které tady byly prezentovány, vlastně vyplnilo, že jediné, čeho Praha bude mít dostatek, jsou parky a zeleň. <laughs> jo. Uh, jestli, jestli není nějaké otázky. Dokonce, já nevím, jestli to mám říkat, ale v Praze existují dokonce rezervy jako hřbitovních kapacit pro nenadále události. Jo? A to tam asi není započítané nemusíte mít strach, jsem chtěl říct, to no, jsem nepotřeboval myslím, že vědět, to mě neuklidnilo, <laughs> ne víte, tak prosím budete. ještě, jestli můžete teda ten dotaz... Jo, jo. Na hřbitovi není můj dotaz mířen. Uh, jestli ne, ne, nestojí za to třeba proměnit zeleň na něco, co Praha potřebuje více, na uh, vybavenost uh, občanskou a tak? Děkuji. Takhle. Ne. Ne myslím si, že se mají zahušťovat ty místa určené jako k zástavbě a že se vlastně všechny ty plochy, které se dneska třeba jeví trošku přehnaný jako trojmezí, který jsme teď s nedávno jako vymezili, jako za 50 let ukážou jako životně důležitý. Jo? Protože to budou takový ty centrální parky v tom území. Že možná jako dneska ta výstavba je trošku nehospodárná, a až se na to někdo bude dívat za 20 let, a bude říkat, no tak prosím tě, proč tady jako stavili jako čtyřpodlažní do... To je o, ale takovýhle proces je na celém světě. A teď to má nějakou míru, to jsem mluvil o tom. Ale co si myslím, že je jako důležitý, opravdu dbát na to, aby v těch brownfieldech, kterých máme při nějakém tempu výstavby třeba na 25 a 20 let, pak ty otázky budou postaveny trošku jinak, aby jsme skutečně tvořili plnohodnotné město, aby jsme nevytvářeli ten deficit jako tou další výstavbou. Uvedu příklad, protože to je v současnosti docela vážný. Ta krize, ne že by odbourala ty administrativní budovy, ale něco se v té společnosti děje, i v tom investorském podhoubí. Bude to nějakým způsobem trošku jinak, nevíme úplně přesně jak, ale je velký tlak na to, aby se stavili byty. Jo? a může dojít k tomu, byty strašně potřebujeme, máme deficit, objektivní deficit, má se stavě 10 000 bytů ročně. Když my jsme končili v minulé koalici, tak před covidem, nebo ještě předtím, jsme končili, tak bylo povoleno 10 000 bytů. Teď v letom půlroce necelý 2 000, čili ta situace je jako vážná. Na druhou stranu, kdyby se stavěly jenom byty, tak dojde vlastně k, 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 nerovnováze v tom městě krátkých vzdáleností. Jo? Čili, a, a, teď na druhou stranu, my jsme v tom, jsme si to zrovna dneska se, se, s denkem nemáme úplný, je, úplnou jednotu. Jo? Já bych třeba Jordana Petersona úplně jen tak snadno neškrt. Jo? Ale, až potom si ale, ale hledáme a myslím si, že to je hluboký nedorozumění, že jestli je nějaký město město krátkých vzdálenosti, tak je to Oxford, jo. A v, v, hledáme vždycky ty styčné plochy, aby jsme jako realisticky mohli sloužit městu. Jo. A Jednoduchá odpověď. Ty zelené plochy jsou pro Prahu typické, jsou důležité, je to obrovská hodnota. Souvisí to taky s tím, že to je morfologicky vlastně zajímavý terén, ale má se debatovat tam míra tý hustoty těch zastavitelných území. Můžu k tomu ještě doplnit? Mně se teď někdo ptal, jestli vlastně vůbec v Praze je místo na všechno to, co chybí podle toho našeho materiálu a jenom chci ujistit, že místa je tady spousta a není to v těch chci Na tohle to já jsem si tady poznamenal ty, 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 deficity, tak jak jsme se na to dívali a samozřejmě tam byla ta mapa, která jako zářila všema barvama, ale rovnoměrně po celý Praze dá se říct. Jo, že když někde chybí nějaká kapacita, tak je to, tam bylo 700 míst ve školkách, ale ty nechybí na Praze 10 v jednom sousedství, ale chybí po celé Praze. A jestli vlastně máme nějaký příklad z Evropy, příklad třeba i z toho, jak se zachovala nějaká městská část, jak navyšovat vlastně jako podrobných ty kapacity, protože jako celá školka samozřejmě zahrnuje jako hromadu dětí, ale to, že ji postavím na jednom místě, tak nevyřeší problém třeba právě na té Praze 10, když bude stát ta školka někde na druhém konci města. Tak jak se vlastně může město přizpůsobovat jakoby po těch kouskách? Jak reagovat na tu rovnoměrný deficit v několika jednotkách žáků, pacientů a tak dále jsou různé strategie, některé spíš možná hasící než koncepční. Co můžu říct, že víme, že se děje třeba už teď v těch školách, že se mění učebny odborné na ty kmenové, aby tam byla ta kapacita, což si myslím, že můžeme opravdu jako diskutovat, jestli to je ten směr, kterým chceme jít. Protože když se podíváte na ty čísla, tak my tady řešíme kapacitu, ale už vůbec neřešíme kvalitu výuky a tak dále. A když ty školy naopak zase postavíme, budeme mít ty učitele, kteří by tam mohli Mohli učit, takže je to vlastně strašně složitý problém. Ale abych se vrátila k té odpovědi. Jedna věc je transformace těch míst, druhá věc je vyřizování si nějakých úlev od standardů třeba hygienických, což se teď v Praze děje. Zároveň třeba se může dělat to, že se propojí vlastně ty školy dohromady, že třeba nějaké základní školy se tam přidají nějaké gymnaziální učebny nebo k nějakým středním školám přibydou jenom takhle drobně detašovaná pracoviště, a tak Takže třeba u těch škol se to může řešit takhle. Mluvila jsem o tom long term care, tak tam se to může dělat opravdu takže se bude podporovat kapacitně ta výjezdová služba, nějaká ta terénní, místo toho, aby se prostě čekalo deset let na novou budovu domova seniorů. Děkuji moc krát. Tak další dotaz tamhle, prosím, tak podáme mikrofon. Tak, dobrý den, vítejte v kempu. Dobrý večer, Matěj Faltus. Já jsem velmi pozorně poslouchal tu analýzu a musím říct, že působí vlastně velmi depresivně. Jo? Já si myslím, že kdyby tady seděla nějaká citlivá skupina, že by za pět minut dostala obrovskou depresi. My naštěstí citlivá skupina nejsme, protože jsme přišli na diskusi z politiky. Což je o samou o sobě jako... Jste odolní, jo? Nebo? Ano, ale já jsem se spíš chtěl zeptat na jednu takovou konkrétní věc a to sice to je hlavně politiku. Jestli můžeme na základě této analýzy do toho roku 2050 dělat nějaká rozhodnutí. Protože mě osobně napadlo, když přijde na hřbitovy nebo na uh, ty knihovny, samozřejmě ty hřbitovy, ty prostě neustále vyvolávají nějakou pozornost. Uh, já osobně bych spíš čekal, že třeba ty knihovny možná v roce 2050 už nebudou třeba existovat. Jo, když vidíme, když vezmeme ten 30-letý horizont, třeba bylo před 30 lety, uh, kdo v roce 1993 třeba věděl, že Dneska budeme přemýšlet o tom, že skončí spalovací motory. Jo. To samé třeba s těmi hřbitovy. Já osobně si nejsem vůbec jistý, jestli hřbitovy budou také existovat. Jestli náhodou nebude něco jako digitální, virtuální hřbitov nebo něco takového. Ale to, k čemu mířím, je, jestli vlastně to není o tom přemýšlet na základě nějakých technologických změn i v tomto kontextu. Jestli vlastně už dneska nemáme ty možnosti je uchopit tak, aby možná. Vy jste mluvili o 15-minutovém městě, aby to město bylo i tak trochu smart city. Jestli to vlastně není dneska ta výzva, kterou potřebujeme? Děkuji za dotaz, prosím. Má to v, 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 strašně dobrý dotaz. Drobný příklad ve vztahu třeba k těm lékařům. Byl docela neoblíbený ministr zdravotnictví, už jsem vytěsnil jeho jméno. Ne, to byli nej. A ten zařídil, ten, ten, ten zařídil vlastně ten, ten recept z telefonu, jo. A to je vlastně jako drobná technologická věc, která ušetřila jako mě možná už od té doby možná 18 hodin čekání jako v čekárně kvůli receptu, jo. Takže tohle je určitě jako cesta. Co, co jako, v, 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 vy jste určitě znalej sci-fi, že jo, mě to taky jako hrozně baví, je jako taková teorie trošku hrozivá, která jako v, v, hodně natvrdo říká, v, že ten skutečný veřejný prostor bude pro ty bohatší a tím veřejný prostor, teď myslím politicky, nemyslím náměstí, jo, ale myslím vlastně ten a ten virtuální svět bude jakoby pro ty chučí. A to si myslím, že je něco, co nemáme jako dopustit, jo, takže to je hrozba toho přístupu, kdy se očekává ta změna jenom v té technologii, jo. A, a, a jsem také jako zvědavý, je to něco, co mám nachystaný tady na debatu jako s kolegama, že se v některých parametrech to při té aktualizaci má testovat, co třeba může udělat nějaký jako technologický pokrok v nějakém nedostatku, ale zároveň bych byl jako, ne jako, já jsem ten konzervativec, Deněk je ten progresivista, jo. Takže ne jako ve smyslu, že chci, aby to bylo jako v 19. století, ale v tom, aby se jako hlídala ta lidská důstojnost. Jo? Hledat vlastně, kde je ta jako míra, kdy ta technologie nás jako požere. Jo? A dostane nás do toho anonymního prostoru bez těch lidských vazeb. Jo? Takže strašně dobrý dotaz. Myslím, že v mnohých oblastech se dá očekávat, že to pomůže ale zároveň dívat se na to, jako, že to je jako, jako spasitelský, může jako přivést tu společnost do jako neštěstí, ztráty vlastně těch osobních vazeb. Hm, děkuju, tak poprosím další dotaz, pokud někdo máte. Tak tady, prosím, dobrý den. Dobrý den, já bych nejdřív zareagoval na tenhle ten dotaz, protože máme jeden inspirativní hrozně příklad v Evropě a pak mám teda svůj dotaz a to bych chtěl upozornit na knihovnu v Oslu, která je naprosto uchvatná tím, že přesně tenhle ten přerod do nového tisíciletí udělala. A kromě klasických knížek tam mají jako služby. 3D tisk, print na a tiskárnách, hudební studio a prostě spousty takových věcí. A tím se opravdu poved ten, tenhle, ten, jako přechod do nového tisíciletí. A pak mám teda dotaz. A ten je... Vždycky, když se začne mluvit o 15-minutovém městu, tak se uvádí je jako příklad dostupnost práce nebo doprava do práce. A pak, když se pokračuje, tak už se o tom jaksi jako nemluví. A mě by teda jako zajímalo, já teda když se kouknu do ranní špičky, protože jako předpokládám, že to je jedna z věcí, kterou by 15. minutový město mělo řešit, tak spíš než jako na hřišti a na hřbitově, jako předpokládám, byť nemám data, že tam lidi jezdí jako do práce. Tak by mě zajímalo, jestli vy konkrétně jako každý vás vnímáte 15. minutový město i v kontextu dopravy do té práce, jestli to do toho zahrnujeme, a ono to nemusí být jako 15, ale může to být 20, klidně i 30 by bylo dobrý, ale raz, kdy ani tohle to není, a pokud je, tak jestli jsou nějaký plány v Praze na to, jak tohle to zlepšit, protože jeden, jeden příklad už tady zazněl, jako několikrát železnice, to je úplně jako skvělý příklad, protože třeba Paříž perfektně využívá železnici, když to beru v kontext třeba frekvence, spolehlivosti a tak dále. Praha na tom tak dobře není, jiné města používá jako třeba Soul, expresní linky z periferií a tak dále, zase jiný města jinak. Takže když to jenom schrnu, tak jestli vy, každý z vás konkrétně zahrnujete dopravu do práce do 15-minutového města a jestli jsou teda nějaké další koncepty jako ta železnice, jak tohle to zlepšit. Děkuju. Tak prosím, můžete se chopit tématu. Není jednoduché. O, tak já musím říct, že mě se teda poštěstilo žít jako tady to 15-minutové město, že jsem měl práci jako v pěší dostupnosti od bydliště v životě asi jenom jako dva měsíce, když jsem měl tuhle tu situaci, když jsem bydlel ve svým bytě na Praze 10 a pracoval jsem ve státním ústavu pro kontrolu léčiv. A díky tomu vím, že ve skutečnosti ten minister, co ho myslel Petr, nezavedl ten e-recept, ale to je jedno. Já jsem ho a, ne, to je dobře. <laughs> to zaváděl ve skutečnosti jeden z těch, co jsem jmenoval já. Ale co se týče tady té věci, no, to bude problém. No. zejména u některých profesí, to bude teda velký problém. A teď nemluvím teda jenom o politicích, kteří teda často dojíždějí dost daleka. Ale uh, ano, tak pokud se bavíme o nějakém jako průměrném obyvateli, nebo z něj jako dost, dost dementně. Uh, no prostě pokud bavíme se o člověku, který nedělá jako nějakou super specializovanou záležitost, která prostě vždycky bude na zrovna opačným konci města, než on bydlí, pokud se budeme bavit třeba o e, takovém fenoménu, který je tady u nás dost častý, a to jsou sídliště, na jednom z nich já bydlím, na Jižním městě, třeba ten je náš Nižňák, tak to je jako zrovna typický případ, kde prostě těch pracovních příležitostí jako není moc a že to slouží prostě čistě jako rezidenční věc tak tam si myslím, že je jako velký prostor pro to, tam naopak nějak uvažovat o tom, jak tam nějaké pracovní příležitosti udělat, právě proto, aby se to aspoň částečně konvertovalo na nějaké jako méně minutové město. Tak to si myslím, že bude asi největší výzva tady do budoucna, v, jako výzva v oblasti urbanismu, prostě co udělat s těmi sídlišti tak, aby byly vlastně tím 15-minutovým městem. Pane jak to vidíte vy? Dobrá otázka, jo. V, v, m, myslím, že u té práce a částečně u, u jistého druhu vzdělání platí to, že ta mobilita pokud je významnou měrou vlastně nějakým způsobem nezatěžující formou je komparativní výhoda této společnosti oproti jiným formám jako společnosti. A je to něco, nad čím musíme v, v jako přemýšlet a pracovat. Náš příspěvek je, když teď koncipujeme vlastně rozvahy o prostoru v Letňané, kde máme velkou majetkovou držbu, tak tu práci, pokud možno 5.0, případně 18.0, vnímáme jako integrální součást toho návrhu. Přestože vnímáme jako největší problém dostupnost bydlení, tak vymezujeme plochy, kde se má odehrát nějaká jako práce. Jo? ale zároveň si jako velmi dobře uvědomují, že jestli se podaří tam všechnu tu dopravní infrastrukturu doplnit, tak tam nebudou pracovat jenom lidi z těch letňán, protože třeba ty učitelé budou jezdit do škol po celý Praze. Jo? ale je to prostě nějaký přístup, že tvoříš jakoby nějaké možnosti a vysvětloval jsem, že ta současnost to umožňuje, že ta práce dneska vypadá jinak, než když Kolben Daněk prostě měl továrny ve Vysočanech. a jenom, co, co mně přijde hrozně důležitý, že ty vrtošky, jak jsme dneska tady zavedli, a ty vlastně naopak jako můžou svým způsobem prodloužit tu vzdálenost, kterou v, v, za tou prací, jako, za, za tou prací jako směřuješ. A může to mít vlastně přidanou hodnotu, protože ti to zvýší třeba příjem do té rodiny a ty naopak můžeš jako žít v nějakém prostředí, který všechny ty ostatní služby vlastně nabízí. Čili je to mnohem složitější a myslím, že. Není, že by jsme v tom byli jako, nevím, jak je ten správný termín filozofický, jako papežtější než papež, kdyby jsme do toho čtvrťkového města dávali vlastně všechny ty životní potřeby. Jo? Myslím, že by to v konečném důsledku potom opravdu byla ta, jako takhle. Ale tak to, myslím, nikdo nemyslí, jo? Nebo... Tak děkuji. Zdeňko, Tomáš, jak se na to díváte? Vy můžete, jako ten osobní pohled, tak ten, do kterého vás vlastně jako nutí ta odbornost, kterou analyzujete to město. Neuhodil no, jste na to téma, které jsme diskutovali v našem uh, hloučku, když jsme řešili právě to 15-minutové město a uh, řeknu svůj osobní já si myslím a doufám, že jsem to řekla dostatečně při té prezentaci, že to nikdy není právě 15 minut a dost, všechny vybavenosti a dost, že to je nějaká škála toho, co potřebuju mít, jak daleko. Takže ta práce do určité míry pro určité lidi a přesně pro určitá nějaká povolání, tak ano. On i ten Moreno o tom mluví třeba v souvislosti s tím, že má být možnost home a to digitalizace má umožnit se prostě fakt připojit do té práce na dálku, což teďka si až tak moc všichni nechceme, protože jsme si to užili hodně, ale že je to také součástí toho konceptu. Ale chci do toho připojit ještě jednu perspektivu a to je to, že možná ty ostatní vybavenosti ne všechny musí být do těch 15-20 minut od toho bydliště, ale třeba od toho pracoviště protože toho doktora bych možná chtěla mít tady kousek, když půjdu do práce, tak cestou se tam stavím. Tak to za mě doplnění. Děkuji. Tomáši, prosím. Je nemožné, aby člověk prostě mohl bydlet 15 minut jakoby od svého pracoviště, který prostě potřebuje a který chce, ale aby to bylo tak pro všechny, aby prostě vlastně všichni takhle mohli, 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 bydlet. Ale je to v nějakých osobních jakoby prioritách. No. Někdo prostě jakoby mu to nevadí dojíždět delší dobu, když prostě chce bydlet třeba blízko přírody, blízko nějaké místa, které se mu líbí. A já třeba osobně bydlím blíž práci, protože mám rád město a protože mě třeba vadí jako no, dojíždět třeba hodinu prostě autobusem do práce každodenně, takže jde o nějakých i osobních preferencích. Tak no. dobře, tak děkuji moc krát. Tak... A... Příklad Carlos Borena celý život lítá, každou chvíli na nějaký jiný konferenci, čili... No, tak on přednášel 15 minutové městě Cresně. a ne, udržitelnosti, takže on to má jednodušší. To jsme bych, ho nachytali. Ale tak zeptám se ještě panu náměstku na to, teď jsme probrali 15-minutové město, viděli jsme ta velké změny Prahy, to je ta velká kniha, ale co nás třeba čeká příště, co se děje v rámci Prahy teď, jaká aktuální témata jsou pro vás ta živá, než se rozloučíme? My bychom... Asi si myslím, že příště bude debata o tom průjezdu tím centrem. Jo? To bych čekal, že se na to všichni ptají. Ale každopádně tady ještě v souvislosti s tímhle materiálem my chceme prohloubit tu naši spolupráci nad těma Branfieldama, kde vlastně jsme trošku pracovali separátně nějakou dobu a myslím si, že teď víc máme ještě na tom víc zapracovat na prověření, jestli ty čtvrtě máme skutečně jako řádně navržený a myslím, že máme zapracovat nad tím, aby jsme v budoucnu získali skutečně digitální materiál, který bude umět odpovědět na spoustu věcí, ne staticky, ale dynamicky, protože to je samozřejmě nejzajímavější, co se děje v tom městě, když se doplňuje těma bytama, když se tam jako stěhují lidi. Takže to si myslím, že je velký téma tady pro týma a těším se na to. No, já nechápu, kdo co vidí na tom spoplatnění centra, mi to přijde jako strašná nuda, ale dobře, tak můžeme to se o tom povídat. Je taky hodně konzervativní. Mně taky, no, ale v, a já myslím, že možná bychom se mohli v nějakém z příštím dílů věnovat třeba integrovaným dopravním terminálům. To je takové naše guilty pleasure teďka, se, s tím trávíme hodně času a myslím si, že to je určitý směr do budoucna, kterým se budeme ubírat. Dobře, to je vlastně i pozvánka na Evropský týden mobility, který probíhá a ve čtvrtek se budete moc na Smíchově s námi setkat a budeme tam o podobných tématech mluvit. Tak to byla Zdeníka Havlová, Tomáš Brabec, Nina Dvořáková, Jakub Hrubý a Zdeněk Gřib a Petr Hlaváček. Děkujeme. Tak. Já tedy moc děkuji svým kolegům a kolegyním za dnešní prezentaci a děkuji oběma pánům náměstkům za to, že nás tady provedli tím prvním dílem sedmé sezony kempu a my budeme vlastně pokračovat. Už jste slyšeli pozvánku, velké změny Prahy budou pokračovat. Záznam z dnešních velkých změn a z těch minulých najdete na webu praha.kemp praha.camp a na našem YouTube, takže si je tam můžete připomenout a samozřejmě příště, pokud nebudete mít možnost, můžete nás sledovat online. A od čtvrtka tady začínáme vernisáží nové výstavy Město a řeka, takže se Přijďte podívat na budoucnost okolí Vltavy. Mějte se hezky a dobrou noc.